Padám, padám. Tento boj jsem prohrála. Odcházím čestně. Miluji tuto zem. Miluji tento lid. A vy mu budujte blahobyt. Odcházím bez nenávisti k vám. Přeji vám to. Přeji vám to. Nelitujte mne. Žila jsem krásný život. Svůj trest nesu odevzdaně a podrobuji se mu pokorně. Před soudem svého svědomí jsem obstála. Doufám a věřím a modlím se za to, abych obstála i před soudem nejvyšším, před Bohem. Žila jsem život plný, opravdový život, který nestál, nezahníval, ale prudce tekl a vířil. Někdy mě otloukal a poznala jsem jeho tvrdost a těžkosti. Jindy zas hladil a smál se sluncem. Byl to prostě skutečný život a já jsem zaň Bohu neskonale vděčná. Paní obžalovaná, vy se jmenujete? Milada Horáková. Doktor Milada Horáková. Za svobodná jste se jmenovala? Králová. Králová. Váš otec žije? Ano. Jaké má zaměstnání? Penzista, obchodní zaměstnanec. Vaše matka se jmenuje? Zemřela a narozená Belíšková. Narodila jste se kdy? 25. prosince 1901. Poslední vaše bydliště? Praha 16, Zapova 3. Jste vdaná? Ano. Poslední vaše zaměstnání? Úřednice Ústředního národního výboru hlavního města Prahy. Došlo v posledních 5 letech ke změně vašeho povolání? Ano. A v jakém směru? Byla jsem poslankyní strany Československých národních socialistů od roku 45. do roku 48. do února a v té době jsem nevykonávala své povolání. No, mně jde o to, paní obžalovaná, jaké jste měla zaměstnání? V té době jsem měla dovolenou k výkonu poslaneckého mandátu. Ano. Jaké je vaše vzdělání? Vy máte maturitu na reálném gymnáziu? Ano. Ano. Pak právnickou fakultu? Ano, s doktorátem. Doktorátem. Slyšela jste obžalobu, porozuměla jste jejímu obsahu? Ano. Víte tedy, co se vám klade za vinu? Ano. Cítíte se vina těmi skutky, jež jsou v obžalobě uvedeny a které se vám kladou za vinu? Cítím se vina činy, které jsem doznala a které podle trestních dnes platných zákonů zakládají jejich skutkovou podstatu. O něch činů, jak v nich spatřuje státní prokuratura zločin velezrady a zločin vyzvědačství? Ano. Některým ovšem vývodům státní obžaloby bych měla ještě své poznámky. No, k tomu přijdeme. Paní obžalovaná, prosím, odpovězte jasně. Nemluvte v právnických formulacích. Řekněte nám, zda se cítíte vinou, že jste pracovala protistátně zločineckým způsobem proti lidově demokratické Československé republice. Ano, tím se cítím vina. Tak, to je jasná řeč. Jakmile chráníme zájmy buržoazie, musíme si přirozeně představit, ano, že v určité etapě průlom do socialistické, do přísně socialistické linie to je. Ano, byl to, paní obžalovaná, program protilidový. Byl to ten program, který byl v rámci socializující demokracie. Počkejte, nechte socializující demokracii a já se vás ptám, jestli to byl program proti lidu, proti jeho zájmu nebo ne. Byl to a prosím, program teď můžete proti, říct ano nebo ne. Byl to program proti přísnému uplatnění socialistické linie. Bezvýjimečnému uplatnění socialistické linie. Bezvýjimečnému. Prosím vás, paní obžalovaná, co myslíte, jak by asi přijali, s jakým nadšením dělníci
továrny, která byla znárodněna, protože měla 500 zaměstnanců, s jakým nadšením by přijali svého dřívějšího pana továrníka zpět na ředitelské místo ve své továrně. S vědomím, že dále bude vykořisťovat jejich práci. Řekněte mi, jestli by to byli přijali s nadšením, či nikoli. Co myslíte asi tak? Já mám v této věci odchylné stanovisko, proto jsem se dostala do této činnosti. Když bych já měla odpovídat své názory, tak bych řekla, že v některých továrnách, ne vždycky a ve všech, ale v některých továrnách iniciativa a tvůrčí schopnost toho majitele. Za svůj politický postoj byla doktorka Milada Horáková odsouzena k trestu smrti. Dne 27. června 1950 se v tisku objevila nenápadná zpráva o tom, že rozsudek nad velezrádci byl vykonán. Kdo byla doktorka Milada Horáková? Po 40 letech jsme hledali svědectví ukrytá v archivech i ve vzpomínkách lidí. Úplně jiný všechno. To je úplně jiný. Tady byla zahrádka, tady stály ty dvě šibenice, jedna pod tím mužským oddělením, jedna tady. A tady byly takový dva jako parčíčky, tady se chodilo na procházku a maminky tady u těch šibenic si sedaly na ty schůdky a tam kojili děti. Popravy se na Pankráci předem přesně věděli, protože tak ve 3, ve 4 ráno začali řvát psy, vyli psy, a to byly scény, kdy jako celá Pankrác věděla, tak dneska se zase věší. Ten chorbař přišel a povídal: kluci, víte o tom, že Kat odmítl popravit doktorku Miladu Horákovou? Říkáme, to nevíme. Přišel prej před ní a povídá: paní doktorko, nebojte se, já vás nepopravím. V životě jsem nepopravoval žádnou ženu a vás nepopravím taky. Potom, když tady byla už paní doktorka Horáková popravovaná, to bylo těsně tady pod tím oknem dole, bylo možná 2-3 metry o to, tak jsme jako všichni jsme to slyšeli. No a já jsem to stenografovala. No ale to je autentická její tedy poslední slova před popravou. Zavolala si mě vrchní, která se shodou okolností jmenovala taky Horáková, říkali jsme Janeška Hrůzová, a říkala mě: Rybáková, já chci, abyste tyto věci zabalila, abyste to prostě udělala, spakovala. No takže jsem poslušně teda šla, že jo, zabala jsem to, teď samozřejmě jsem se dotýkala těch věcí, které ta Milada Horáková měla vlastně na sobě. A byly to takový tmavomodrý šaty s bílým límečkem, takovým krajkovým. Bylo to takový růžový prádlo, to bylo lodičky tmavý, nějaký punčochy, že jo. A na mě padla taková, víte, takový na mě pad ne děs, ale taková nesmírná úcta vůbec. A vlastně Milada Horáková už to už byl mýtus prakticky, to už byl pojem vlastně Milada Horáková, že jo, protože vlastně už ne. Pro národ po staletí porobený byl rok 1918 rokem závratného štěstí. Všechna česká srdce hořela nadějí. Svobodný život. Masarykova republika s ideálem demokracie a humanity. Oktavánka Milada Horáková prožívá v té době nejkrásnější čas svého mládí. Po předchozí rodinné tragédii smrti dvou dětí rodina konečně vydechne. Narodí se Věrka, o 14 let mladší sestra Milady. Ještě jako studentka se Milada potkává s výraznou osobností senátorkou Plamínkovou, předsedkyní nepolitické ženské národní rady. Z prvotního obdivu vzniká pevné přátelství, které má společný pracovní cíl – rovnoprávnost českých žen. A pak už promoce svatba s milovaným Slávkem Horákem, místo v sociálním úřadu hlavního města Prahy. V časopisech Eva a Rada žen mladá právnička uděluje ženám právní porady. Díky Alici Masarykové se Milada osobně setkává s prezidentem Masarykem. Nezapomenutelná chvíle. Masaryk, který podporuje rozvoj sociální péče, je zaujat vyprávěním bystré právničky.
V nově vybudovaných Masarykových domovech nachází Milada spolu s jejich zakladatelem a později pražským primátorem doktorem Zenklem seberealizaci v pomoci sociálně slabým. Svůj čas brzy věnuje novému životu, malé Janě. Milada je pověřena vedením referátu péče o dítě. Žádná opatření ve prospěch chudých nejsou komunistickému tisku dost dobrá. Stroj doby se valí na plné obrátky. Když jsme přijeli do Edinburgu, to byla hrozně napjatá doba. To už se chystal vlastně Mnichov. To byl červenec 38, že? Ty kongres, byl tam mezinárodní kongres žen. Vedoucí československé delegace byla senátorka Plamínková, která byla zároveň předsedkyní ženské národní rady. A jako právnička byla doktorka Horáková. Doktorka Horáková se s Plamínkovou byly jaksi nejvýznačnější osobnosti naší delegace. Za nejdůležitější považuji to, že do téhle doby tak strašně napjatý a hlavně pro nás, že tehdy právě Plamínková s Horákovou probouzeli ten kongres. Říkali, podívejte se, co se děje tady, co dělá Henlein, co dělá Hitler. Nemyslete si, že vy stojíte stranou. Čili už tehdy burcovali ty ženy, které byly spíš založeny pacifisticky. Pacifismus, všecko jenom obětovat, ať není válka. Že? To už se tak trochu uvažovalo o tom, že by mohl k válce dojít, kdyby Československo neustoupilo, čili oni tehdy už zachraňovali, co se zachránit dalo. Převratné otřesy přivádějí Miladu k aktivní politické činnosti. Jaké neštěstí znamená ztráta národní svobody? Osobní lidské štěstí musí ustoupit. Přirozeně tím, že moje sestra byla vždycky člověk, který šel za ideálem pravdy, tak toto věděla, že je hrozné. Utvořila se určitá ilegální skupina, v které byla řada vlastenců, jmenovala se Petiční výbor Věrně zůstaneme, no a ona do ní vstoupila. Vedle odbojové činnosti skupina erudovaných právníků vypracuje koncepci a znění kapitol nové ústavy. Scházejí se u Horáků. Doktorka Horáková se účastní také práce na programu Za svobodu, významném dokumentu o smýšlení českého antifašismu, programu, který měl modelovat novou republiku jako stát všestranně demokratický a sociálně spravedlivý. Bohužel netrvalo dlouho a v roce 40, jak jste slyšeli, právě byla zatčená tam na letním bytě, kde byla s Janinkou a se svým mužem. A Janu naštěstí odvezli k dědečkovi, švagrovým rodičům. No a přirozeně ty mě brzo kontaktovali, takže jsme se dali dohromady. No a oba je odvezli prakticky do Prahy. Tady byly výslechy, že dlouho. Jana žila z velké části v tu dobu u babičky a u dědečka. Já jsem v tu dobu byla svobodná, když jsem mému muži řekla, co se stalo, tak jeho první reakce byla, že se musíme co nejdřív vzít, abychom se o Janu mohli starat, a to myslím, že dělal celý život. Jaká hra osudu, když se Milada potkává v Terezíně s lidmi blízkými, senátorkou Plamínkovou a mužem Slávkem, který brzy Miladě propašuje tenký moták se svou básničkou. Mnoho vzpomínek vězňů z Terezína se váže k lékařské pomoci i morální posile,
kterou Milada předávala lidem. Blíží se soud v Drážďanech. Návrh Volksgerichtu na trest smrti pro doktorku Horákovou je nakonec změněn na 8 let káznice. V červnu 1942 je senátorka Plamínková popravena v Praze Kobylisích. Teď se mi dostalo jíti přes údolí stínu smrti. Nebudu se báti zlého, neboť ty se mnou jsi a duch tvůj, vůle tvá. To mě občerstvuje. Čili to byl takový žalm? To je žalm který... prostě, který je to Hospodin je můj pastýř, nebudu mít ti nedostatku. A to byl evangelický vlastně z evangelického toho. Jo? A ten jste zpívali jen zpěrezíme? Ten jsme zpívali na té krankní štubě s ní. Já jsem Miladu poznala právě jako člověka, jako prostě jedinečnou ženu, mámu a potom vlastenku. No tak... Myslím, největší asi takový pouto, který mezi náma nastalo, bylo tím, že mě bylo těch 18 a že ve mně asi viděla tu svoji dcerku. Protože vždycky říkala, víš, já nemám strach o sebe, že se nevrátím, ale co bude s Janou. No a já, když jsem viděla potom, že ona je Jana, ta holčička, že se jmenuje, tak jsem znala jsem hezkou písničku o Janě, tak to vždycky večer jsme seděli, přišla ke mně Věruško zaspívejí. Dívala o Janě. No a většinou jsme usínali, drželi jsme se v náručí a obě dvě jsme brečeli. Má malá dcera dýše svůj sen, mám tolik ráda ten tichý dech. Když člověk rád má, vždy se bojí, mám tolik ráda malou svoji. Jednou ale přeci jen velká. Po válce se rodina šťastně schází. Milada se ihned angažuje ve společensko-politických organizacích. Za odbojovou práci dostává vojenská vyznamenání, válečný kříž a medaily za zásluhy první třídy. Stává se místopředsedkyní svazu politických vězňů. Vstupuje do nového parlamentu. Všechen svůj čas věnuje práci ve Svobodné republice. Měl jsem štěstí, že jsem s doktorkou Miladou Horákovou seděl v prozatímním národním shromáždění v té želavici. Seděli jsme po třech podle abecedy, na levé straně byl profesor Václav Hlavatý, vynikající, jeden z nejlepších matematiků světa, který byl spolupracovníkem profesora Einsteina. Po mém pravém boku byla doktorka Milada Horáková. Doktorka Horáková byla především naprosto oddaná myšlenkám Masarykovým a především věřila v českou tradici a v duchovní a mravní hodnoty. Na tom záleží, jestli národ bude žít ve svobodě a demokracii, anebo jestli bude opět poražen. Považuji za své osobní štěstí, že jsem doktorku Miladu Horákovou poznal velmi zblízka. My jsme spolu jezdívali na četné veřejné projevy. Zúčastnili jsme se nejednoho školení našich mladých chlapců a děvčat. Hovořili jsme o všem, o jejím pobytu v koncentráku a ona nám nejednou kladla na srdce vy mladí. Vy si važte především toho, že žijete v míru. Hořela doslova pro mír a pro klid mezi národy. Byla ochotna pomáhat komukoliv. U ní neexistovala stranická legitimace, která by ji omezovala v činnosti. Byla to žena tak krásného srdce a tak hořící láskou k téhle zemi, že nám často vytryskly až slzy do očí, když jsme ji slyšeli, s jakou láskou dovedla mluvit o klidu, o kráse téhle země a o naší povinnosti bránit si to hezké,
co mír člověku může dát. Jako předsedkyně obnovené rady československých žen odjíždí doktorka Horáková s delegací na mezinárodní kongres do Paříže. Práce doktorky Horákové byly neuvěřitelná, protože na ní ležela celá legislativa, jak tu radu žen udělat, jak to dovést k cíli, aby splnila vlastně ten slib daný senátorce Plamínkové, že ženy povede dál. Rok 1947. Na návrh doktorky Horákové organizuje Rada žen Mezinárodní kongres Demokratické federace žen v Praze. Už od voleb v roce 1946 jsou přední nekomunističtí funkcionáři sledováni pracovníky evidenčního odboru ústředního výboru KSČ. Za rok, za dva roky, když už se ukazovaly nějaké potíže, někdy na ní doléhá taková tesknota, že neví, jestli to dělá dobře, že má moc překážek. A vedlo ji to nějak k tomu, že sama sebe začínala nějak si nedůvěřovat nebo podceňovat. A jednou dokonce řekla, vzpomněla na ty koncentráky, když byla taky odsouzena k smrti, a řekla mě, posteskla si, že se domnívá nebo že má tušení, že jí trest smrti nebyl prominut, ale odložen. Únorový puč pohřbil na dlouhá desetiletí naděje Čechů a Slováků na život v demokracii. Komunisté nastolili svůj monopol moci a začali ho používat. Na poslední schůzi Rady československých žen vznikl akční výbor. Vyslovil nedůvěru těm ženám, které nesouhlasily s průběhem schůze. Mezi nimi také doktorce Horákové. Svoje vyloučení nesla jako osobní porážku. Svobodné nepolitické hnutí žen skončilo. Mezitím po pražských ulicích začaly pochodovat oddíly komunistické milice a pluku SNB. Března 1948 se doktorka Milada Horáková po záhadné smrti Jana Masaryka vzdala poslaneckého mandátu. Její rezignace byla ihned přijata. Domlouvali jsme ji, aby už té politiky nechala. A tak říkáme, máš rodinu, prosím tě, už toho nech. Teď jsi z toho užila, už snad v tom Terezíně dost. A Milada nám řekla, podívej se. Já mám takovou význačnou funkci a já se teď dozvídám, jak naši členové, tedy z Národsocpartaje tenkrát, jak jsou zavíráni, jak jen mám zprávu, protože to bylo v té Bartolomějské zrovna, takže já jsem vám tu ulici neřekla, to bylo v Bartolomějský, ten ústřední sociální, a naproti je pořád, jako je tam policie, že? Co vám řekl? A řekla nám, podívej se, já se dozvídám, jak oni je tam vyslýchají tlučou, dokud nejsou na zemi. A to byli lidé, kteří nic z té partaje neměli, nežli práci. A já bych měla v téhle funkci se toho nechat, to nemůžu, jak bych vypadala. Ve dnech, kdy nepřátelé lidu a rozvratníci podnikli otevřený útok proti vládě a jednotě Národní fronty, poznali jsme, jak málo dosud naše soudy střežily bezpečnost státu a republiky. Ukázalo se, že na mnoze právě soudy se staly oporou protilidových snah, ba dokonce někde se postavili na ochranu zrady a rozvratu. Aby byla obnovena důvěra našeho lidu ve spravedlnost a právo, bude třeba dokončit i očistu našeho veřejného života od všech reakčních sil a protilidových zákonů. Když se ty poměry tak jako vyhrocovaly a cítili jsme, že kolem nás je horko, tak v té situaci jsem jednou nebo dvakrát za ní byl. No a říkal jsem, Milátko, seš si vědoma, že jsme jako už před tím posledním, že nás zavřou. No a ona mi na to říkala, Franti, to je to, čeho se strašně bojím.
Ona totiž prodělala několik věznic za protektorátu, byla odsouzena k smrti, ale nebyla popravena, ale poslední měsíce a roky dva, myslím, trávila v Terezíně a tam teda zkusila strašně moc. Ale vím jedno, že mi říkala, no možná, že jsi si nevšim, že nosím jenom dlouhé rukávy. To si budu pamatovat do smrti. A vyhrnula rukáv a ukázala mi a měla tadyhle ještě na zápěstí, na ruce tři jizvy. Úplně se tam strčil tušku. Takže chápu, že se bála. Spokojeně klidným dechem svým, pod mě život nijak neutíká. Po 20 letech přiletěla ze Spojených států amerických dcera Milady Horákové, Jana Horáková Kánská. Moje dcera, malé dítě mé, noc nás hladí hladkou rukou jemnou, miluji vás, tiché stíny mé. Já jsem přišla ze školy, protože jsme měli střídavé vyučování. Přišla jsem dopoledne a našla jsem doma tátu, naší Marušku, která byla vedla naší domácnost, protože máma neměla dostatek času. A myslím, že už tam byli dva pánové. Nejsem si jistá, jestli přišli, když já jsem tam byla, nebo jestli už tam byli. Ale situace vypadala tak, že Maruška zřejmě velmi chytře a předvídavě je posadila do předsíně a oni nám nařídili, že každý z nás musí být v jiném pokoji. Jí vyhradili kuchyni, já jsem šla dozadu do pokoje, kde jsem se učila a otec seděl v obývacím pokoji, který měl připojenou terasu. A zřejmě tito dva pánové si neuvědomili, že z té terasy vedou schody do zahrady. A otec předstíral, že si tam dělá svoje věci. A za nějakou chvíli jsem viděla, že Maruška se s těmi dvěma muži velice zajímavě baví a protože ona byla velmi interesantní žena, myslím, že jí věnovali poměrně dost velkou pozornost. A zřejmě si toho všiml taky můj otec, který za chvíli přišel do pokoje, kde jsem seděla já. Zvláštním způsobem se mnou rozloučil. Neřekl mi nic, ale věděla jsem, že to je něco zvláštního, že to není normální, jak my jsme spolu komunikovali. A odešel. Během té doby zřejmě ho napadla myšlenka, že máma ještě nebude zatčená a oni oba měli spolu schůzku v rodině jedných našich známých, kam oni pravděpodobně chtěli varovat. No a já jsem měla se s mojí sestrou smluveno, já jsem s ní telefonovala v momentě, kdy jí přišli zatýkat, ale to jsem přirozeně nevěděla. Já jsem šla do školy a řekla jsem tak dobře, jak vám večer přijdu. A ona řekla, ano, přijď. A v tom se zřejmě otočila a řekla, přichází mi návštěva, tak jsme domluveni. Po svém útěku v roce 1949 se doktor Horák ukrýval dva měsíce u evangelických bratří a přátel. STB po něm marně pátrala. Situace byla příliš nebezpečná pro celou rodinu i odvážné přátele. Doktor Horák musel opustit Československo. Usadil se v USA. Dcera Jana za ním odjela v roce 1968 na vystěhovalecký pas. Osud rozhodl jinak. A já, moje milovaná sestřičko a Pepíčku, stojím znovu před vámi a prosím vás, vemte na sebe ten těžký úkol a dělejte rodiče mé Janě. Veďte jí k tomu, aby byla kladný, tvořivý člověk a bude-li v sobě mít poctivost, pravdu a čestnost, poradí si také jednou s problémem, který pro ní v její rané mladosti znamenala její máma. A myslím, že její cíl a hlavní ideál bylo udržet tuto zemi v demokratické struktuře
A hlavně se jistě strašně obávala po svých zkušenostech z války a z válečných kriminálů, aby pro tuto zemi byla zachována svoboda a aby země byla přičleněna k zemím, které v tu dobu si udržovaly demokratickou vládu a viděla, že se to všecko hroutí, tak samo sebou se proti tomu ozývala. Jaký ona měla názor na komunisty? Samozřejmě velmi kritický a pokud se pamatuju, měla z jejich vlády velké obavy, protože věděla, že celá tato komunistická strana tehdejší je dirigována z Moskvy. Daleká cesta má, vzdálený soumrak. Za ruku vedu tě lučinami. Dítě nám rozkošné po boku spěchá. Štěstí jde tichounce spolu s námi. Tvůj Slávek. Já jsem s únorem a s jeho provedením nesouhlasila. A postavila jsem se proti němu záporně. Situace byla v tomhle případě takhle. Tak část lidí šla do emigrace, to bylo jasné, nešlo to jinak. Byli vystaveni velkému nebezpečí. Ta druhá část řekla, musí mi někdo zůstat doma, protože je tady 200 tisíc členů, nemůžeme je opustit, pak nešli všichni do té obrozené strany. Tak s těmi jsme byli ve styku. Čili bylo to nějaké možná sdružování neoprávněné nebo podobně, tak by se to dalo kvalifikovat. Ovšem to se potom hodí jim jako případ protistátní činnosti. Čili to bylo úplně přirozené, že vlastně byla Milada vybrána? No to bylo skoro zákonitý. A hlavně proto, poněvadž ono se tvrdilo, někteří z těch funkcionářů to tak postavili v těch protokolech, že Zenkl, když ho jako odcházel, takže řekl ona a doktor Nestával to, že jsou dva, kteří by jako se měli postarat o vedení strany. No a teď v jakém směru se mělo jednat, jakou linii vám dal totiž? Dal vám nějakou linii? Pro tuto věc mě linii nedal. On mě dal linii a pokyny pro věc, která byla zaměřena do tábora národních socialistů. Pro ilegalitu, která byla zaměřena do tábora národních socialistů. No, v jakém směru? Doktor Zinkl. A tady musím prosím prohlásit. Mě osobně nepověřil vedením ilegality národních socialistů. Také v dopise, který jsem pak od něj dostala, výslovně stálo, že nikoho nepověřuje. Ale já jsem se cítila vázána. No to jste si myslela, že dostanete snad nějaký dekret, paní obžalovaná? Ne, on mě ani také žádným způsobem nenaznačil, že bych já měla si osobovat právo být nějakým představitelem. Ale pokyny, které mi dal, jsem považovala já za závazné pro sebe, pro činnost ilegální, a také jsem potom je realizovala tím, že jsem v podzimu 1948 vytvořila nebo dala podnět k vytvoření té... K tomu se dostaneme. Já ale stále chci ještě slyšet ty pokyny, jaké to byly, ty pokyny. Pokud je mohu přesně formulovat, jsou obsaženy mé výpovědi, ale pokud je mohu přesně formulovat, otázka vyplývala z těchto podnětů. No, to bylo několik otázek. Předně se obraceli příslušníci strany a chtěli vědět v několika věcech direktivy. No, tak to by bylo příliš obšírné. Já mám zájem, jenom paní obžalovaná, já mám zájem na tom, jestli dal nějaký pokyn k tomu, co mají členové strany národně socialistické, kteří si přejí změny dělat a jak mají postupovat. Předně si přáli vědět lidé z našich řad, zda mají vstupovat do komunistické strany. No a na to byla odpověď, že hrozila-li by ztráta zaměstnání, existence, kterou my jim nemůžeme v té době zabezpečit, že mají vstupovat. Jen to zaměstnání? Nebyl také dán pokyn, aby tam se snažili získat nějakou důležitost? Nebo jsou-li na důležitých místech, které by byly pozičními místy, k
které by měly význam pro nás, pro budoucí ilegální činnost, aby také do strany vstoupily. Nebylo to, paní obžalovaná, také proto, aby z těchto míst rozvraceli lidově demokratický režim? Bojím se o demokracii. Mám strach, že budou v této zemi pošlapána lidská práva. Nejsem proti socialismu, ale jsem pro jednotu lidu. To přísahám. 8. listopadu 49 ve 4.00 zazvonili zvonky u 380 funkcionářů a svezli nás do Ruzině a tam začal ten kolotoč přípravy toho velkého procesu, který měl být veřejný, který původně měl být jenom z naší partají. No ale vývojem potom, zásahem, snad Stalin vytknul našim soudruhům, že jako nepokračují dost ostře, už v té době Maďarsku šly popravy a u nás nic se nedělo, takže došlo k tomu, že sem přijeli ty odborníci sovětští, Makarov a Lichačev, no a ti potom jako rozvířili tu situaci natolik, že se řeklo, ne, tak tohle je žvanění, protože se dělali protokoly jakž takž obstojné, odpovídající situaci. Řekli, ne, tohle se roztrhá, sežerete to a teď budeme dělat protokoly jinak. Totalitní moci KSČ šlo o jediné. Zlikvidovat jakoukoliv opozici. Nekonečné a hrubé výslechy. Tisíckrát opakované otázky, tisíckrát vynucovaná doznání. Tak vznikla takzvaná režijní kniha, scénář otázek a odpovědí, který musel být u soudu přesně dodržen. Kdo se odchýlí, pro vás. Mně o tom nic není, pane prokurátore. Prosím, jestli chcete, pozřeť se na ten dokument, já vám ho dám k dispozici. Já prosím, věřím, ale není mi o tom nic známo, nemohu se k tomu paní nějak... obžalovaná, hovorili jsme o Středoevropské federaci. Počítali jsme s tím, že rozhodně nebude to Československo, které by určovalo tu formu uspořádání Evropy samo, nýbrž že tady budou ty mocnosti, které vyhrají válku proti Sovětskému svazu, které by určovaly mnohem víc než Československo tyto formy úpravy. Paní obžalovaná, to by znamenalo ovšem rozmělnění Československa v nějakom útvaru, který by vyhovoval nie Československo, ale cudzině, ano? To bychom byli, pane prokurátore, nepřipustili, kdybychom my do paní toho obžalovaná, měli co mluvit. Paní obžalovaná, ukážte mi tě síly, které za vámi vůbec stály za prvé, a ukážte mi tě síly, které kdybyste kolaborovali s Američany, zadržali americké ruky, aby se neposlali Jakša a SSR. Já bych vás chtěl upozornit na to. Uvědomujete si, že ten prokurátor vždycky, když se odchýlila od předem napsaného textu, pač oni měli v ruce předem napsaný text té výpovědi. A jakmile řekla ale, tak on do toho křik. On ji nenechal vypovědět vlastně vůbec. A ten úvodní věta, kde ona tedy vlastně formulovala svoji postoj, svůj pocit viny v uvozovkách, tu potom museli tedy vyvrátit, to se jim nepodařilo zadržet, že? A potom to museli těma impertinentníma otázkama tedy, nebo podkusice vyvrátit. A v tom dalším průběhu, když každou, jak řekla ale, anebo řekla něco, co jsem na tom senu, on do toho skočil, on křiknul, aby se to do toho televizního záznamu nedostalo, nebo do toho radio záznamu nedostalo. To je tak přesvědčující, ten byl proces, to bylo divadlo. Nové volby. No to by bylo... Proti našej ústave, protože my jsme mali volby v 48. roku a byli svobodné. Kdo by na nás to vynutil, pane obžalovaný? No to by byla musela být dohoda na mezinárodním fóru, včetně se Sovětským svazem, to by jinak nebylo možné. Myslíte, že Sovětský svaz by paktoval s panem Brucem Lockhartem, alebo že by hrál na pišťalku pana Bruce Lockharta? No ne, pane prokurátore, to vypadalo tak, že jsme si představili, že by to bylo podobné jako například... Za Mnichova, Rakousku, no ne, jako v Rakousku je kontrola 4. Pane obžalovaný, Rakousko je porazený štát. Rakousko tvorilo součást německé říše. No ne, já myslím, že jaksi obdoba toho by byla,
byla jaksi použita pro případ takové nějaké mezinárodní... Stále byste chtěl povedat taky Grécko, řecko-česky, ne? No tam to... byly nějaké tě volby. Vás ujišťuju, že ne. Ne. A jak jste si to představovali vůbec tě volby, pane obžalovaný? Jak to prebehne? Sovětský svaz pově, buď těla, tak láskavý páni Američani, a pojďte, urobte si tě volby. Alebo americké a sovětské vojska by obsadili Československo, abyste vy mohl svobodně volit. No ne, prosím, to jsme předpokládali, že by to byla bývalá kontrola všech čtyř velmocí. Pane obžalovaný, my kontrolu velmocí nepotřebujeme vo vnútorných veciach a nie jsme na to zvykli. Keď jste vy potom túžili, to je něco jiného. Tady je největší tragédie, že se lidi ptají, jak jste mohli tak mluvit. No tak tam je ten zlom jednoho dne, a když člověk je tam několik měsíců a je v situaci, v které jsme my všichni tam tehda byli, teda říkám-li všichni, tak většina z těch, kteří byli buď v tom hlavním procesu, nebo v procesech, které na nás navazovali, těch bylo ještě několik desítek. A v celku něco přes 300, tak tam je situace nepříjemná tím, že pokud jste u toho referenta, tak sedíte a se s ním domlouváte. Ale ve chvíli, kdy se dostanete na celu, tak si už sednout nesmíte. Cela to nebyla malá, to byla docela hezký, velká, prostorná cela, ovšem nikam jsem neviděl, okna byla zatemněna a to ponížení člověka v té nejzákladnější lidskosti, když nemáte kartáček na zuby, když nemáte žíci, nemáte slamník, nemáte v té cimře absolutně nic, když se potřebujete vysmrkat, musíte zaklepat na dveře, on vám půjčí váš kapesník a zase mu musíte vrátit, protože je nebezpečí, že byste se mohl třeba roztrhat a pověsit se na tom kapesníku, co já vím. No a tohle, když je násobeno tím, že ani na zem si nesmíte sednout, musíte jenom chodit. Když přestanete chodit, zamyslíte se, stojíte nebo co, tak vám začne kopat do dveří a řve, abyste pochodoval. V noci ležíte na holé zemi, beze všeho. To by nevadilo, to není tak zlé ležet jen tak. Ale zlé je to, že vám ostré světlo svítí celou noc do očí. A každých 20 minut se kope tluče do dveří, musíte vstát a hlásit se, vyšetřovanec číslo, jaké jsem měl, nepamatuju, se hlásí, všecko v pořádku. Tak si zasléni. Nás někdy vodili jinam na výslech. Někam jsme jeli nahoru nějakými výtahy, to nevím jak, tak mě jednou vzali do jedné místnosti, kde jsem si na chvilku, samozřejmě každý byl lačnej to, aby si sundal tu pásku, nikdo tam nebyl, tak jsem si sundala tu pásku. Najednou jsem teda úplně taková hrůza mě vzala opravdu, protože jsem viděla všude po zdi krve a tam takové zlámané ty ukazovátka, ty pravítka, typicky zlámaný, úplně bylo vidět, že to bylo o někoho asi pravděpodobně, že dostal někdo asi takovou takzvanou nakládačku, že jo, a to pravítko bylo v tu ránu, bylo zlámano. Lidi, kteří se vraceli z těch výslechů a kteří se vraceli vlastně, dá se říct, tak jako zdemolovaný, zbytý a v hrozným stavu, tak my jsme měli takový úzus mezi námi, že my jsme si vždycky sedli, těch nás 9-10 lidí jsme si vždycky jako sedlo, tak do kroužku to jsme směli sedět a tu jednu, která vždycky od toho výslechu nám ji tam hodili, nebo která prostě byla schopná vůbec přijít, tak si lehla na zem, aby si trošičku odpočinula. My jsme jako tvořili takovou hradbu těch jako vězeňkyn kolem ní. Že? Ty metody těch státní bezpečnosti vlastně byly tak hrůzný jako ty nacistický, že i vráželi špendlíky pod nechty, i vytloukali mužům zuby, že jo, muži hlavně byli na tom strašně špatně, že jo, nás ženy taky mlátili, taky kopali, kleknout na židli, že jo, sundat boty a penderkama přes chodidla. To nebyla legrace, že jo? A to vlastně normální člověk, který kultivovaný člověk, to nedělá. Tudíž tady je vlastně obrázek, kdo vlastně tohleto všechno dělá, že to nebyli, že neměli vůbec skultivovanost ty lidi, že neměli inteligenci, neměli nic, protože normální člověk by toto nemohl tady v životě dělat. Takhle se chovat drasticky, brutálně vůči lidem vůbec, na tož vůči třeba ženám. Takový kamrlík, kde nebyla podlaha, kde byly trubky,
na těch trubkách jsem musel stát a až ze spoda to tam do mě pralo. Až jsem prostě, pak jsem se probudil na celé až. A to byl takový malý kamrlíček tuhle někde a nevím přesně, to neurčím, až mě tam šoupli a byl jsem tam nějaký čas. A jinak ty celý, ty by odpovídali toj skutečnosti, takže tady někde jsme byli jak Milada, nestával hejda a všichni ty chlapi a nedivte se, že mě to po těch 41 letech trošku špatně mluví a špatně si vzpomínám. Nemůžu si ani vzpomnout, protože vodili se zavázenýma očima a jen tak hold matně si uvědomuji, že po těch schodech do těch vyšetřovatelen jsem chodil, tam, že jsme byli v těch i nepříjemných situacích, jak tam byli ty referenti, ty hodný i bicí a když přišel ten hodnej, tak říká, člověče, co jste vyváděli, jste samá krev, ještě mi to tady zasviníte, tak se to tam vytíralo a takhle nějak. No, nechme to snad být, je to za náma, není, je. Sama jste ji napsala, koncipovala? Zprávu, kterou jsem posílala Zenklovi, jsem zcela sama napsala, ano. Koncipovala i odeslala. Prostřednictvím koho jste ji odeslala? Odeslala jsem ji za pomoci doktora Kašpárka, bývalého úředníka ministerstva zahraničí. Dostala jste na ní odpověď? Ano, později, po delší době jsem na ní dostala. Co to bylo za odpověď? Od koho to byla odpověď? Byl to Zenklův dopis, o něm se domnívám tedy, že to byl Zenklův dopis, byl přepsaný na stroji, ale z vyjadřování, z formy, která mě byla velmi dobře známa, mě ten dopis jsem identifikovala jako dopis Zenklu. Ano. Dostala jste také dopis od Rybky? Ano, dostala jsem také dopis od Rybky na podzim 1949. O čem pojednával ten dopis? Pane předsedo, ten dopis prosím. Byl obsáhlý. Prosím, pan prokurátor v této souvislosti. Pane předsedo, paní obžalovaná, je to tento dopis, byl vám předložen? Snad, že by pan prokurátor z něho ocitoval nějakou stať? Amerika potřebuje ještě určitý čas k výzbroji, aby vytlačila definitivně Sověty z Evropy. Mezitím bude propagačně využívat hospodářské nesnáze Sovětů a satelitů. Mezi těmi západními politiky, kteří mluví o tom, že se podaří vytlačit Sověty z Evropy bez války, je více přání než reality. Pane prokurátore, je to zkreslený obsah, ale je to obsah. Je to nějaký výpis nebo opis z toho dopisu? Ten dopis byl rozsáhlý, byla to zpráva situační, zahraničně politická, pak to byla zpráva o cestě Rybkově do Itálie a potom to končilo takovým instrukčním závěrem a závěrem týkající se... Paní obžalovaná, ale na tyto věty si pamatujete? Obsahu ano. Ve stylizaci se mi zdají být jiné. Proč myslíte, že pan obžalovaný... paní obžalovaná, že Rybka či Zenkl nepovažovali to za... Já jsem si o sobě někdy myslíval, seš slaboch. Hergot, nedokážeš se tomu odporovat nebo nějak, ale ono to nejde. Prostě člověk nějak se propadne do takové beznaděje, že jo? Do takového hranice zoufalství. No a už si říká, no tak už to nemá všecko smysl, tak to vzdám. Já jsem přesto, jak jsem už říkal, já jsem i v téhle situaci i si zacvičila tak, ale pak, když nás konfrontovali, to už se psal tak někdy březen, duben, tak to začalo být zlé. Protože my jsme se nepoznávali. My jsme měli ty hadry takový plátěný, tak to byla jedna věc, tak Zemínová na mě zírala a jako dlouho trvalo, než zabrala, že bych to mohl být já. A s Miladou jste se... S Miladou jsem byl taky konfrontován, to bylo hladké, poněvadž ta mermomocí si na sebe brala víc, než chtěla. Já s ní měl pak ještě konfrontaci přímo při přelíčení. A tak ta se situace opakovala, to bylo obdobné. U Milady jsem měl jeden pocit. Ona měla asi přesvědčení a domnívám se taky z nějakých těch poznámek, později jsem si to takřka potvrdil, že jí nemůžou pověsit. A chtěla ty chlapy nějak
pomoc z toho tahat, tak chtěla brát na sebe víc té viny, než bylo. Najednou se večer otevřeli dveře a jak jste tady dlouho, vykal mě, což taky nebylo zvykem. Že? Já jsem říkala, no já nevím, ale už asi hrozně dlouho. No, vypadáte hrozně. A už jste byla někdy venku, já jsem, pane, já jsem neviděla, co je ve dne noci. Tak mě takhle vzal celkem dost slušně za rameno, vedl mě chodbou nějakou, kde jsem se, viděla jsem, že jsem hodně zeslabená, že jsem se držela mříži, až mě dekam doved, najednou se nějaké dveře velké, asi nebo železné, nějaký katr asi otevřel. A já jsem vyšla ven a cítila jsem vzduch, úplně něco jiného, co jsem, tak jsem dýchala zhluboka a on mě říká, sundejte si na chvilku tu pásku. Tak jsem si sundala tu pásku, kouknu nahoře, tam nebe poseto hvězdami. Mě bylo, já jsem byla tak dojata, že jsem poprvně zas po dlouhou dobu viděla nebe, tak jsem sepěla ruce a tak jsem si říkala jenom, pane Bože, snad taky jednou na svobodě uvidím toto nebe. A pak mě vzal za krátkou dobu, mě vzal zase zpátky, šla jsem zpátky do cely. No a když jsem byla v té cele, tak jsem za chvilku slyšela, kde jsi byla? Jo. Já jsem říkala, Milado, já byla venku, já viděla nebe, ale já viděla hvězdy. Říkala, jo, jistě, je tam krásně, no zima musela být v tom létě, to je zimě, musela být veliká zima, moc stupňů bylo asi pod nulou. Říká, ale bylo to krásný, Milado, bylo to krásný, jestli pak to ještě já uvidím. Slyšela jsem, prosím vás, ne, že mě to jedna paní povídala, nejbrž to bylo z těch soudních kruhů a z těch policejních, že ji pak už nakonec vyslýchali sovětský vyšetřovatel pověšenou za nohy ke stropu a pouštěli ji nahoru a dolů. Teda jí dávali ty drogy různý, ona to znala. Čili ona jim eventuálně říkala to, co chtěli, ale pak, když byl ten její proces, tak ona se právě na to připravila, že tam pak mluvila to, co chtěla, tak to museli přerušit. Nedokončilo se to tedy, protože ona měla zkušenosti už z protektorátu od nacistů zase, takže jako oni si s ní nevěděli rady. Západní imperialisté nedovolí totiž, aby tady byl malý samostatný stát Československá republika, že tady bude muset být nějaký zvláštní federativní útvar, je to tak? My jsme o této federaci hovořili. Hovořili jako o nezbytném důsledku jediném, který tady bude po eventuálně té vaší válce, kterou jste zamýšleli. Je to tak? Ne, tak pane předsedo, jako o nezbytně nutné. My jsme o tom hovořili jako o jedné myšlence, která se v té době projednávala. Žádné také stanovisko na nás nebylo, abychom k tomu zaujímali, ale museli jsme se i tímto problémem zabývat. Čili jinými slovy řečeno, tato koncepce na západě vám byla známa, bylo vám známo, že emigrace, zrádná emigrace s tím počítá. Ano? Ano, bylo to známo mě i z našeho tisku, protože se s tím polemizovalo, i naši veřejní činitelé polemizovali ve svých vývodech veřejných právě s tímto stanoviskem, které bylo připisováno Rybkovi jako mluvčímu pro tuto konfederační otázku. Paní obžalovaná, ještě jednu otázku. Pane prokurátore, bude prosím obsáhla ta otázka? Nebude. Poněvadž přerušíme pak jedna. Paní obžalovaná, tady jste slyšela o tom, že tento pán doktor Eduard Táborský, svého času vynikající diplomat Československé republiky, označuje takový stav, kdyby nedošlo k válce, za Mnichov. Vy jste sama zažila Mnichov? Že ano? Ano. Vy jste ho prožila? A velmi citelně. A co tomu říkáte? Co tomu říkáte, že se označuje stav, kdy dojde k dorozumění mezi Západem a Sovětským svazem za Mnichov? Z hlediska emigrace. My jsme seděli ve dvou řadách, já seděl přímo za ní, takže jsem jí koukal do týla a jednou jsem s ní byl konfrontován. Šlo tam o nějaké spisy, jestli jsem jí je dal nebo nedal. Já jsem jí přesvědčoval, že jsem jí je dal, ona mě přesvědčovala, že jsem jí je nedal, že je ona dávala mě. O to nejde, ale jde o toto. Když jsem se jí podíval do očí, tak konstatuju, to nebyly její oči. To teda jsou oči, které už asi mě neopustějí do smrti. A
asi navždycky je budu vidět. Tento proces nech je velkou školou bdělosti. Nech je současně aj školou nenávisti. Nenávisti proti tým, ktorí nemajú síce síly na to, aby tento náš svet zvrátili, ale ktorí majú dosť síl na to, aby nám škodili, aby ničili to, čo sami nikdy nevytvorili. Došlo nám viac než 2000 rezolúcií od pracujúcich. Tisíce rezolúcií žiadajú prísne potrestanie zradcov. Stovky rezolúcií a mnohé stovky rezolúcií spájajú svoje protesty s novými záväzkami pri výstavbe republiky. Takto sa stáva tento tribunál tribunálom nielen boja proti záškodníkom, ale tiež prejavom síly nášho ľudu, podnetom k ešte vrelejšej a intenzívnejšej práci pre republiku. Pracujúci po prísnom potrestaní zrádcov. Ja s ním, ale zase volám za to na okraji tohoto prípadu pracujúcich ku stálej bdelosti. Strežte si pracujúci svoje fabriky, strežte úrodu, strežte republiku. Učte sa pracujúci z tohoto prípadu. Učte sa dobre poznávať nepriateľov, pomocníkov a pripravovateľov novej vojny, týchto sluhov útočníkov. A končím s vedomím, že ľud tejto našej republiky nielen vybuduje tu raj na zemi, ale tento raj aj uhájí proti všetkým čertom, proti všetkým silám 20. storočia. Váš rozsudok, sudcovia ľudovo-demokratickej republiky, vlasti pracujúcich, bude príspevkom tejto výstavby i tejto obrany. Zmanipulovaná komunistická justice, vykonstruovaná obžaloba, kterou obžalovaní nikdy nečetli, štvavá kampaň pro komunistických novinářů. To bylo právo té doby. Noviny psaly: ta nemluví jako člověk, jako žena. Ta vystupuje jako Hitler. U procesu jsme nebyli, protože to bylo zakázané. Za to tam bylo spousty lidí, kteří tam byli přivezeni autobusy z různých továren a z různých takových podniků. Byla tam, myslím, i celá vláda nebo velice moc členů vlády, kterým tam nosili občerstvení. A můžu vám říct, že jsem byla v davu celého, protože tam bylo strašně lidí před pankráckou věznicí. A že když tam nosili všelijaké zřejmě občerstvení, takže lidi křičeli, byli tak sfanatizovaní někteří, že říkali, doufáme, že to není pro tu Horákovou. No, nejenom DAF byl sfanatizován, ale myslím si, že i mnoho inteligentních lidí bylo sfanatizováno a někteří velmi vzdělaní inteligentní lidé chodili s podpisovými archy a sbírali podpisy proto, aby byla moje matka popravena. Když jsme četli v Rudém právu to množství rezolucí, kde žádají lidi nejpřísnější tresty, kdy z Hradce Králové pionýr žádal nejtvrdší potrestání, tak jsme si uvědomili, že se tady bojuje o život našich nejdražších. Zvláště potom, když jsme s maminkou byli u advokáta doktora Neumana a říkal mámině, budou tam tresty smrti. To se komunistům podařilo, že lidi se začali bát. A to byl taky důvod monster procesu, který by byl vyvolán, aby se lidi báli. No a musíte počítat s lidskými dobrými i špatnými vlastnostmi,
lidmi, no a ty se začaly projevovat. Takže i třeba někteří, a řada intelektuálů prostě šla proti. Já osobně vím, já jsem byla na škole v tu dobu, že byli zase lidi nesmírně stateční a nesmírně hodní. Moje ředitelka přede mnou si nedovolila vyvolat tu akci, ale náhodou jeli na výlet a při tom výletu mě řekli kolegyně, že si je svolala a že řekla, musíme podepsat akci proti doktorce Horákové. Tak mohu vám říct, že všichni do jednoho řekli ne, protože my jsme jí život nedali a my ho nebudeme taky brát. To je věc soudu. Doktor Martil, pokud jde o Miladu Horákovou, byl ustanován, jak my říkáme, ex officio, to je obhájce, kterého tedy určí soud. On cítil povinnost, jako ostatně měl každý advokát, ale on to byl člověk skutečně vysokých morálních kvalit. Prostě té doktorce Horákové pomoc a dostat jí z toho. On to byl, který teda během toho procesu, jak jsem říkal před chvíli, zaznamenal a řekl nám taky, že došlo ke změně atmosféry toho procesu. On stále doufal, ale od určitého momentu přestal doufat. A prohlásil, to jsem byl u toho, že říkal, to je strašný, ona se mi přestala hájit. A tady bylo nutno si vypracovat a ujasnit. Že pili na kožu medveďa, který byl živý, zdravý a vzrastal, rozmáhal se, nie? Bylo předčasné, paní Občanová. Paní obžalovaná, proč mi říkáte, že byste to nechtěla nazývat takovou činnost? Cítila, že to nemá smysl a že teda něco může tedy říct a něco může udělat, čím bude ona demonstrovat ten boj za své přesvědčení. V těch spisech trestních ten moment přesvědčení se stále objevuje. Ona stále, na jedné straně skutková podstata, která ukazuje na to, že je tady nějaká trestná činnost a na druhé straně pro ní silnější její vlastní přesvědčení, za který ona bojuje. A to přesvědčení charakterizuje tím, že jsou to myšlenky a stanoviska, které zastávali dva lidi, kterých si v životě nejvíce váží. Tomáš Garrigue Masaryk a Edvard Beneš. Slavný státní soude, je mi těžko, přetěžko nalézt důvody na svoji obhajobu. Děkuji proto svému právnímu zástupci, že nalezl určitá a uplatnil je v můj prospěch. Své činy jsem dělala vědomně a chci nést také plnou a veškerou odpovědnost za ně a odevzdaně přijmu trest, který bude pro mě nalezen. Necítím se oprávněna dělat nějaká prohlášení ani mluvit ke komukoliv. Ale přece bych ráda, aby všichni slyšeli toto. Jako žena a matka, která si opravdu osobně nepřála války, když důsledně a logicky promýšlím celou věc, učinila jsem cíle, za nimiž jsem šla, odvislé od války. Jako sociální pracovnice přesvědčená, že lepší příští lidské společnosti je v socialismu, jsem se dostala na cestu ke kapitalismu. Jako příslušník tohoto národa, milující nesmírně tento kousek světa a prokázavši v době okupace, že dovede za něj také i položit svůj život, jsem se ocitla v nebezpečí, že jednoho dne mohu stát na stejném břehu s těmi, proti nimž jsem bojovala na život a na smrt s nacistickými Němci. Jak jsem se dostala sem, jaké byly pohnutky mého jednání. Slavný státní soude, myslím, že i během vyšetřování u státní bezpečnosti vyšlo najevo, že jedno je jisté, že nebyly nízké a nečestné. My jsme dlouho diskutovali o tom, čemu se říká přesvědčení.
protože tak jsem já odůvodňovala pohnutky svých činů. Já bych lhala státní soude, kdybych řekla, že jsem změnila se úplně a že jsem změnila své přesvědčení a že jsem docela jiná. To by nebylo pravdivé a poctivé. Já jsem na mnohé věci dostala jiný názor a k mnohým věcem jsem také byla přivedena, abych o nich mohla přemýšlet. Ale v zásadě jsem prohlásila orgánům státní bezpečnosti, že setrvávám ještě ve svém přesvědčení a že také v tom setrvávám, protože jsem ho opírala o názory, stanoviska, vyjádření a informace osob, které pro mě byly autoritou. A mezi něž počítám také dva nejvzácnější pro sebe lidi, dvě největší osobnosti, Tomáše Garrigua Masaryka a Edvarda Beneše, kteří na mě velmi působili během mého celého života. Slavný státní soude, je mě opravdu těžko říct něco víc. Já mám jenom jednu prosbu, aby byli mírně a s největší blahoskloností posuzováni ti, jejichž trestná činnost, pokud bude zjištěna, pokud budou stát před vámi, se jakkoliv mohla odvozovat, ať už přímo, nebo jenom mravním působením ode mne. Pokud jde o mě, věřím na spravedlnost vašeho uvážení. Před soudem svého svědomí jsem obstála. Doufám a věřím a modlím se za to, abych obstála i před soudem nejvyšším, před Bohem. Jménem republiky. Státní soud v Praze uznal po hlavním přelíčení provedeném ve dnech 31. května až 8. června 1950 takto právem. Obžalovaní. Doktorka Milada Horáková, rozená Králová, narozená 25. prosince 1901, úřednice a bývalá poslankyně, posledně bytem v Praze 16 Zapova 3, doktor Josef Nestával, narozený 14. prosince 1900, úředník, posledně bytem v Praze 1, Valentinská 2 a přece vím, cítím a jsem přesvědčena, že kdybychom měli znovu příležitost a svobodu konání, nejednali bychom jinak, než jak jsme činili po celý život, věrně sloužíce o něm vznešeným ideálům svobody, demokracie a sociálního pokroku lidství. Byť by i tato věrnost v novém pojetí byla zločinem velezrady. Zákona číslo 231 z roku 48 sbírky se zřetelem na ustanovení paragrafu 34 trestního zákona. Doktorka Milada Horáková k trestu smrti, Jan Buchal k trestu smrti, doktor Oldřich Pecl k trestu smrti. Pokud si uvědomuji, tak já jsem se zaměřil v té chvíli na to, že jsem si říkal, tak co udělám, když ten provaz dostanu. Tak snad mi dovolí napsat domů, tak jsem promýšlel to, co bych napsal, co bych vzkázal dětem, co bych jako chtěl, aby ten chlapec a ta holka od toho táty aspoň v téhle chvíli slyšeli, tak když bych to směl napsat, nebo kdybych je směl vidět, tak takhle jsem se na to nějak připravoval. No a vypadá to snad sobecky, ale když potom ten rozsudek vynášeli a ten trest smrti jsem nedostal, dostal jsem to jen do životí, no tak nějak tak možná snad u mě i trochu úlevy. Jo? A poněvadž přeci jen člověk nebyl docela v normálním stavu, těžko dovedu posoudit,
jak to prožíval druhý, ale stáli jsme tam jako psikovaní, to se vám přiznám, a já jsem měl jednu myšlenku, to se vám svěřím. Já jsem chtěl začít zpívat hymnu, ale pak jsem k tomu už nenašel sílu, abych to dokázal. Ty, co tam stáli za náma, ty by byli asi vyváděj, až oni tam byli výkřiky souhlasu, že jo, tam prostě byla psychóza, jak to, že jste je neobsoudili všechny. Takže to napětí v tom sále bylo neobyčejně tvrdé. A když jsme večer doma v rodině poslouchali rozsudek a dozvěděli jsme se z rozsudku, že táta dostal do životí, tak jsme se radostí objímali a slzeli, že žije. A já dodneška mám takové, neříkám výčitky svědomí, ale pocity to, že nebýt toho, že byla popravena Horáková, tak mi popravili tátu. Nejvyšší soud zamítnul odvolání proti rozsudku na 4 listech. Prezident republiky Klement Gottwald dostával denně depeše a telegramy z celého světa proti rozsudku. Sešly se podpisy světových osobností. Einstein, Russell, Bernal, ale i mezinárodní, zejména skandinávské organizace, harvardští profesoři, Sdružení panamerických žen. Mezi telegramy prezidentské kanceláři jsou také 2 z Československa. Doktorka Horáková odmítla podat žádost o milost. Podala ji rodina, otec a dcera. O milost za doktorku Horákovou požádal také advokát doktor Martin. Ministr spravedlnosti však doporučuje milost neudělit. Prezident jediný mohl rozhodnout. Gottwald dobře znal doktorku Horákovou jako poslankyni z parlamentu. Říká se, že nad touto žádostí o milost zaváhal. Přestože bylo požádáno o milost, milost nebyla udělena a bylo oznámeno rodině, že poslední návštěva bude povolena večer v 9 hodin na Pankráci dole v takové sklepní chodbě, by se dalo říct. Jak si pamatuji, byla to dlouhá chodba, na konci které byl postaven podélce stůl přes příč celé chodby a za ním bylo ještě několik metrů, do těch metrů ústily dveře z levé strany. My jsme byli přivedeni, my tři, já, moje teta a můj strýc, jsme byli přivedeni k jedné straně toho stolu a za námi a po stranách nás obklopili strážci z pankrácké věznice. Když to se všecko vykonalo, tak z těch dveří, které byly na druhé straně stolu, byla přivedena moje máma. Celá návštěva se odehrávala ve stoje, nesměli jsme si sednout a moje máma obrovským statečným způsobem hovořila skoro celých těch 20 minut, které nám byly k návštěvě povoleny. Její hlas byl velmi pevný, vyrovnaný, neplakala, zatímco samozřejmě my tři jsme byli blízci slzám, ne-li v slzách stále. Mluvila jednotlivě ke každému z nás, pak mluvila o svém otci, kterého zřejmě z důvodu šetrnosti nechtěla pozvat, protože on už byl v tu dobu velmi starý. A hlavně se dotazovala na to, co se stalo s tátou, protože do té doby, přestože to bylo 9 měsíců od jejího zatčení, jí nebylo řečeno, že on se dostal živý za hranice. A to chtěla vědět a to jsme jí nějakým způsobem, myslím, nakonec naznačili. Můj muž, který jí miloval a který chtěl říct víc, tak začal vykládat, ale ona se bála, protože to nebylo tak jednoduché. Tam seděl náměstek ministra vnitra, ten Klos, a to byl, to já nemyslím, že byl vůbec člověk, protože
jak se choval. A ten, ona věděla, že to všecko, co my řekneme, takže z toho se budeme zodpovídat. A to ona nechtěla, takže mýho muže zarazila. Ale řekla, jeden z nás řekl, že prostě on žije a že víme, odešel. Že jsem se dozvěděla od někoho, že kdo odešel. Byl úplně jaksi indiferentní pro státní bezpečnost, že odešel. A tím ona se uklidnila. No a potom Janinka jí zase řekla, aby byla, nepoznala si, že jsem gravidní, protože ač už jsem byla v 6. měsíci, tak jsem byla tak špatná, že by to, a měla jsem volný kabát, takže by to asi nepoznala, ale Janina jí to řekla a ona na to velice radostně zareagovala. No ale potom už tu návštěvu sama chtěla končit, protože už viděla, že by se to nervově nezvládlo. A chtěla Janu políbit, což bylo přirozený, a ten pan Klos řekl, že ne. No ale ona jí stejně řekla, já tě líbám a objímám. No a tak tím skončila víceméně ta návštěva. Já jsem se těžko, oni už s mým mužem šli trochu a já jsem ještě zůstávala vzadu a ona pořád říkala, běž, běž, jsem s tebou, běž. Protože to pro ní bylo zlý. A pak teprve napsala ještě ten jeden dopis, který byl jaksi na základě toho, což je obdivuhodný v tom směru, že to byl dopis napsaný asi 1:30 hodiny před popravou a je psaný tak strašně krásně a přitom tak nesentimentálně a tak pevnou rukou, že snad jednou, až se to uveřejní, že lidi poznají i podle toho, že to musela být hrozně statečná osoba. Jsem pokorná a odevzdaná do vůle Boží. Tuto zkoušku mi určil a já ji procházím s jediným přáním, abych splnila zákony Boží a zachovala své čestné lidské jméno. Neplačte, neteskněte moc. Je mi to takhle lepší, než pozvolna umírat. Dlouhou nesvobodu už by mé srdce nevydrželo. Ptáci se už probouzejí. Začíná svítat. Jděte na louky a do lesů. Žijte, žijte. Jděte do polí. Dívejte se na krásné a všude budeme spolu. Dívejte se na lidi kolem a v každém se něčím obrazím. Nejsem bezradná a zoufalá. Nehraji. Je to ve mně tak klidné, poněvadž mám klid ve svém svědomí. Vaše, jen vaše Milada. Wow.